Trivis, střední škola veřejnoprávní Vodňany s.r.o., je zřízena jako škola soukromá a je jednou ze 7 škol zřizovatele akciové společnosti Trivis Praha. Škola sídlí ve vlastním objektu v královském městě Vodňany. Spádovou oblastí školy pro denní i dálkové studium je Jihočeský kraj. Škola je moderně vybavena v 8 kmenových třídách, v odborné učebně výpočetní techniky, v učebně techniky administrativy, v učebně kriminologie a v učebnách anglického a německého jazyka. K výuce slouží 30 nových počítačů. Škola je napojena na internet, který je studentům celodenně přístupný. Učebny jsou vybaveny interaktivní tabulí s příslušenstvím. Pro výuku odborných předmětů vydává společnost Trivis vlastní učebnice. 4leté studium i 3leté studium je ukončeno maturitní zkouškou. Škola pořádá pro studenty řadu sportovních aktivit, jako je například Trivis Cup, soutěž všech 7 škol společnosti Trivis, sportovní soutěž Triviatlon, soutěže v paintballu, vodácký výcvik a jiné. Trivis, střední škola veřejnoprávní Vodňany s.r.o., poskytuje úplné střední vzdělání, ukončené maturitní zkouškou v oboru vzdělání bezpečnostně právní činnost, bezpečnostní služby. Poskytuje vzdělávání ve 4leté denní formě vzdělávání, které je určeno pro žáky s ukončenou povinnou školní docházkou. Dále poskytuje 3leté nástavbové studium v dálkové formě vzdělávání, určené pro absolventy středních odborných učilišť s délkou vzdělávání minimálně 3 roky. Toto vzdělávání je organizováno 1krát týdně, celkem 220 konzultačních hodin. Učební plán obsahuje všeobecné vzdělávací předměty, tak jako na ostatních odborných školách. Profilovými předměty jsou předměty odborné, které jsou pro studenty zajímavé tím, že se na ostatních školách neučí. Jsou to například předměty právo, bezpečnostní činnost, kriminalistika, penologie, sebeobrana, informatika, technika administrativy, integrovaný záchranný systém, střelecká příprava. Výuka v prvním ročníku začíná týdenním zátěžovým táborem. Na tomto soustředění se noví studenti seznámí s ukázkami práce složek integrovaného záchranného systému a s řešením krizových situací. Maturitními předměty jsou ze společné části maturitní zkoušky český jazyk a literatura, cizí jazyk a občanský a společenský základ. Profilovými maturitními předměty, které jsou typické pro Trivis střední školu veřejnoprávní, jsou právo, integrovaný záchranný systém a praktická zkouška z odborných předmětů. Studenti si mohou zvolit nepovinnou maturitní zkoušku, a to buď z předmětů bezpečnostní činnost, kriminalistika nebo sebeobrana. Jedním ze zajímavých odborných předmětů je sebeobrana, která se vyučuje ve 3. a 4. ročníku. Studenti se seznámí s technikou používanou v silových složkách Ministerstva vnitra a Ministerstva obrany. Předmět sebeobrana lze zvolit jako nepovinný maturitní předmět. Absolventi naší školy nachází uplatnění ve veřejné správě, v rezortech Ministerstva vnitra, Ministerstva obrany, Ministerstva spravedlnosti a ve složkách integrovaného záchranného systému. Řada absolventů pokračuje ve vzdělávání na Vyšší odborné škole prevence kriminality a krizového řízení Trivis Praha, dále na vysokých školách se zaměřením na integrovaný záchranný systém, na vysokých školách humanitního zaměření, na právnických fakultách a Policejní akademii. Dále škola organizuje besedy s pracovníky Policie České republiky a s pracovníky integrovaného záchranného systému. Součástí výuky jsou i návštěvy soudních přelíčení u krajského a okresního soudu a návštěvy zasedání krajských a místních zastupitelstev. Školné činí 17 500 korun ročně pro 4leté studium a 12 500 korun ročně pro 3leté nástavbové studium. Školné lze platit v měsíčních nebo v pololetních splátkách. Uchazeči o 4leté denní studium absolvují přijímací řízení z českého jazyka,
z cizího jazyka a z všeobecného přehledu. Studenti tříletého nástavbového studia jsou přijímáni bez přijímacího řízení. Škola zve všechny, kteří mají zájem o bližší informace o studiu a o škole na dny otevřených dveří. Po telefonické domluvě se zájemcům budeme věnovat i mimo termíny dnů otevřených dveří.